Čau, mě jsem tady Fajlomce, za to znamená vítám vás u dalšího videa. A co si dneska povíme? Dneska bychom si mohli říct něco, co se bude v následujícím týdnu dít. Takže chtěl bych vám říct, že za pár dní, příští týden, v pátek, je Anime Fest. Jak už jsem vám jednou psal, dával pozvánku na Anime Fest, tak jak říkám, buďte tam všichni. Cosplay, hry, anime, manga, prostě všechno. To jest k Anime Festu. Ještě bych chtěl říct, že z AFK bude pár vlogů, určitě nějaký fotky nebo něco prostě takového. Něco natočím s nějakýma dalšíma youtuberama, možná s cosplayerama, takže nějak tak. Co bych vám dál chtěl říct? Jednu informaci. Chtěl jsem natočit pár videí s hrama, ale jak si. Nevím, jestli je to dobrý nápad, mělo by to být tak hlavně o anime a o takových japonských věcích a tak, to už jsem vám jednou říkal, ale taky jsem si říkal, že by bylo fajn taky něco jiného, nového, lepšího, nevím jestli lepšího, ale prostě nového. Jelikož se mi nepodařilo moc rozeběhnout programy, tak to zatím bohužel není. Chtěl jsem se s tím sedat úplně se a chtěl jsem prostě se s tím pánal celý den, byl jsem u toho nějaký 3 hodiny, stejně jsem si tady vzal další hodinu jsem se snažil připojit kámošovi, to se taky nepodařilo, to víte, to je prostě technologie a talenty, to je prostě takové. Takže, aby to tak shrnul, prostě příští týden AFko, těším se na něj, budu tam, vy tam budete taky, těšte se na něj, a prostě úžasná akce. A informace, něco s hrama se pokusím, jestli se vám nelíbí představa, že tady budou hry, tak mi to prosím vás napište. Já budu jedině rád, když bude nějaká odezva. Takže to by nějak bylo tak nějak všechno pro tohle videjko. Takže minasan, janeto u dalšího dílu, sayonara!